Čau vás, vítám u dalšího videa, konečně po asi 12 dnech měl jsem covid, ještě jsem z toho furt nevylez, ale je to mnohem lepší a už dokážu něco natočit. A dneska se podíváme na nastavení Stream Elements pro Trovo, protože jsem předtím dělal asi 40 minutový návod, jak začít streamovat na Trovo, ale zapomněl jsem ukázat Stream Elements a jak ho pořádně nastavit a projít si, co vlastně všechno nabízí a tak dál, protože Streamlabs jsem dřív taky používal, ale přešel jsem na Stream Elements kvůli tomu, že mají lepší přístup, mají lepší procenta a nic není schovaný za paywallem, protože prakticky všechny funkce na Streamlabs jsou placené A na StreamElements máte všechno zdarma, což je naprosto výborný a hlavně nekupírují žádný aplikace, jako dělá Streamlabs. Tohle jsme řešili, je to hodně, nebo je to tak třeba půl roku stará kauza, ale furt se to se Streamlabs bude držet a spoustu lidí přešlo na Stream Elements, který já osobně doporučuju, protože jsou lepší. A my se na to dneska podíváme, podíváme se, jak si nastavit správně donaty, co tam všechno nabízí, jak tam funguje bot, jak fungují vlastně ty overlaye, jak si nastavit alerty a tak dále, takže se na to jdeme vrhnout. Nacházíme se na hlavní stránce Stream Elements a tady si můžeme tak z rychlosti nebo v rychlosti podívat, co všechno můžete dělat. Stream Elements už nabízí dokonce i nějaký předpřipravený týmy, nějaký designy, overlay na váš stream. Dále tady máte, jaký streamři to samozřejmě jako používají. Máte nově, mají teď konc asi poslední rok, mají aplikaci i na YouTube, která je docela fajn, takže pokud děláte větší věci na YouTube, nahráváte videa denně, tak tady jsou docela fajn, cool funkce, který byste mohli použít, ale to je zase na jiný video. Můžete si přes Stream Elements udělat svůj merch a to je všechno, co je tady popsaný. My se spíš na to podíváme. Ve výsledku to vlastně potom funguje tak, že vy si pod váš stream na trovu dáte odkaz na donate a když na to člověk klikne, tak vás to přesměruje tady na tu bránu, kde už napíšete vaše jméno, napíšete, kolik chcete poslat donate a napíšete nějakou zprávu. A můžete to odeslat přes Paypal, kreditní kartu a nebo PaySafeCard. Tohle si dneska ukážeme, jak se dělá. První věc, kterou děláme, tak dáme Get Started Now přímo na stream element z webu a přihlásíme se přes strovo. Pokud jste se přihlásili, tak se dostanete do takového dashboardu, kde uvidíte informace o vašem vysílání, uvidíte tady activity feed, kde vidíte, kdo vám dal follow, kdo poslal nějaký elixiry, kdo dal donate a tak dál. Vlevo vlastně máme to hlavní Rozhraní, ten hlavní panel. Když si to všechno takhle rozklikáme, tak je tady docela dost věcí. Activity Feed budete chtít mít otevřený při streamu, protože tady výjíždí všechny ty věci, co se staly, a když už jste je přečetli, tak si je můžete i takhle odškrtnout a nebudou zvýrazněný anebo nebo můžete odškrtnout všechny naraz a nebude zvýrazněný ani jeden. Pokud používáte Stream Elements OBS, což je plugin do OBS, tak tohle budete mít zabudovaný přímo v OBS a nemusíte mít otevřený prohlížeč, bude to v OBS. -ku. Revenue history jsou informace přímo o donatech. V Streaming Tools potom máme Overlays Gallery a tady už si můžete stahnout nějaký overlay na váš stream, pokud by se vám nějaký líbil. Máme tady třeba Halo Animated overlay, takže se takhle můžete podívat, jak to vypadá. A pokud byste ho chtěli použít, kliknete na Create My Overlay a máte ho hotový. Všechno tohle je zdarma. Máte tady designy na celý stream, na alerty a widgety. Vidžety teda teď zatím žádný nejsou, protože podpora trová je nová, takže se musí nějaký udělat. Na další záložce jsou My Overlays, tady máte veškerý vaše vytvořený overlay, na to se podíváme. V záložce Revenue potom máme SE Merch, což je funkce nebo nástroj, přes, kterou, přes který můžete udělat váš merch, který musím říct, že je kvalitní. Takže pokud byste chtěli mít merč přes Stream Elements a mít to zabudovaný do streamu, tak tady to udělat můžete. Moc se to jako nepoužívá u nás v České republice, protože se to platí v eurech a poštovní může být trošku dražší, anebo vám to můžou zastavit i celníci. Nejsem si úplně jistý, jestli už to posílají z Evropy, nebo to je furt z Ameriky. To nevím. Pokud to posílají z Evropy, tak je to v pohodě. Pokud z Ameriky, tak bych tohle spíš nepoužíval. Ale pokud byste si chtěli udělat váš merch jenom pro vás, protože vy, když ho vytvoříte, tak si ho pak můžete objednat s docela dost velkou slevou, tak tohle by mohlo někoho zajímat. Další záležka jsou partnerships. Můžete tady dokonce najít i nějakou spolupráci na stream. Teď tady máme jenom tři Fortnite, OK, Doritos, který samozřejmě nefungují v České republice a Scavengers, což je spolupráce jenom, že dostanete nějaký in-game věci. Občas se tady něco ukáže, ale většinou to není nic zajímavého. Další záložka je SEP, což je právě metoda, aby vaši diváci mohli donaty posílat přes kreditní kartu a tahle ta platební brána je mnohem lepší, než když se posílá přes PayPal. Doporučuji nastavit, protože je to tisíckrát lepší než PayPal. Nemusíte řešit žádný chargebacky nebo refundy, kdyby někdo chtěl refundovat. Až se vám tu přičtou peníze, kliknete na vidro a za dva dny to máte na účtě a to je prostě hrozně jednoduchý, je to super. Funguje to v České republice a má to nejmenší poplatky, nebo má to mnohem menší poplatky než právě třeba PayPal. Takže doporučuji používat SEPay. Další záložka je Tipping Settings, kde už si nastavíme přesně tu donate stránku, informace o tom, propojení s PayPalem, kolik je minimální částka a tak dále. Další nastavení už je chatbot, tady si nastavujete chatbota, příkazy a takhle. Takhle to jsem říkal v tom trovo videu předtím, doporučuju na chatbota používat Botrixe. Funguje líp než Stream Element zatím, je dost možný, že Stream element pak update a bude fungovat dobře, ale zatím v tuhle chvíli chatbota úplně vynecháme, protože nefunguje tak dobře jako Botrix. A to je prakticky všechno. První věc, na kterou se teda podíváme, tak je ty tipping settings, protože to bude asi to hlavní, co budete chtít nastavit. Stránku na vaše donaty. Sem si nahrajete vaši grafiku, pozadí a takovýhle banner a zbytek už nastavujeme v tipping settings. Do první záložky připojíme váš PayPal, sem stačí dát vaší váš PayPal e-mail a dáte connect, to je všechno, hotovo. SEP si potom za, nastavíte v záložce tady vlevo SEP a automaticky se to propojí sem a budete to mít ready. Tyhle ty dvě věci mějte propojený, je to fajn. Další část je Page Setting. Kodenci máte automaticky, myslím si, že nastaveno na CZK, pokud jste v České republice, mělo by se to synchronizovat. Minimální částku doporučuji dát 30, 30 korun, protože pokud dáte míň, když někdo zaplatí přes PayPal, nedostanete prakticky ani korunu. Takže minimální částku 30 korun. Maximální částku můžete nechat bez limitu a doporučenou částku mám nastavenou na 50 korun. Zde si nastavíte i maximální délku zprávy, pokud někdo k donatu budete, bude chtít něco napsat. Tady ještě potvrdíte, že pokud někdo bude chtít donatnout, je povinen se přihlásit. Jo, přes SEP to nejde vypnout. A tady je akorát, že si můžou zmínit username. Doporučuju si zaškrtnout subscribe to global chargeback protection, protože tohle udělá to, že pokud je někdo, nějaký člověk známý s tím, že dává refundy a už ten systém ho nějakým způsobem potvrdil, že to je on, tak tohle zablokuje tyhle ty lidi, aby vám dali donate a potom chtěli nefant. Takže tohle určitě mějte zaškrtnutý. Zde si můžete ještě nastavit tipping prezety, že máte takový předpřipravený volby na 50, 100, 200, 500 tisíc korun. Což je taky fajn věc mít asi zaplý. Další záložka je design. Zde si napíšete, na té stránce, co bude za text, takže tady mám třeba dis, donate pro rota a tady potom zpráva pro ty, co pošlou donate, jakože poděkování. Takže napíšete třeba děkuji za donate a sem dáte závorku user. Tak, protože sem se propíše pak ten uživatel, který dal donate. Tady jsou ty obrázky, to už si můžete nastavit v tam, na tamtej stránce, jak jsem ukazoval. Tady si můžete povolit, aby byl vidět leaderboard, což znamená, že top 10 uživatelů budou vypsaný nad sebou, kdo poslal nejvyšší dono a pod tím, pokud si zaškrtnete i to, bude tam vidět i částka kterou přesně poslali. Na další záložce máte tipping link a tohle je přesně ten odkaz, který potom vložíte do prohlížeče a dáte ho pod stream. Kamu. Jo, tohle je ten web, který vy vlastně dáte sem na ten obrázek. Sem se lidi potřebou prokliknout. Takže tenhle odkaz. Dále tady ještě máte typ moderation a tohle je moderace těch donate zpráv. Takže si tady můžete nastavit, že všechny špatné slova budou nahrazeny nějakým hezkým slovíčkem. Já to mám třeba pejsek, kočička, kytíčka a tak dál. A potom dolů napíšete slova, které chcete zablokovat. Já teď scrollovat nebudu, protože jsou tam fakt handlivý slova, které tady nechci ukazovat. Ale sem vypíšete všechny n-wordy a tak dál a tak dál, aby se, aby se ne, nemohli propsat do toho donateu. Tohle si nastavte, je to důležitý. Typing stránku máme nastavenou a teď si musíme vytvořit ten samostatný alert box, aby donate byl vidět na streamu. To uděláme tím, že klikneme na My Overlay, dáme nový overlay. Po novém overlay se nám odevře tohleto okno a zde si můžete zvolit rozlišení toho celého overlay. Pokud to máte jenom na alerty, tak doporučuji dát custom a dát si rozlišení třeba 500 na 500. Teď se nám to takhle zmenší a my klikneme na Add Widget, alerts a alert box. Tohle je to hlavní, kde to budeme nastavovat. Já ho malinko zmenším, protože vony tak musíme ho mít nějak takhle, ať ti tam vidět. A tady už vlevo vidíte, jaký alerty všechny budou vyjíždět. Máme tady follow alert, sub alert, tip alert, raid a elixir. Pokud tady dole klikneme na zvoneček, tak si můžeme dát follower event a ukáže nám to, co se vlastně stane, když někdo dá follow. Takže takováhle animace vyjede. Pokud to chceme upravit, tak klikneme na ozubené kolečko a zde už můžeme vložit obrázek, video, zvuk a jak přesně to bude, jestli ten text bude pod tím nebo bude vedle toho, anebo si to nastavíte sami. Tady to můžeme přepsat, takže třeba dal follow. Tak, duration. Bude to trvat 5 sekund ten alert a dáme sem nějaký obrázek, který tady třeba mám a vypneme zvuk na alert, aby tam nebyl. A teď, když dáme emulate a follower event, tak to tady máme hotové. Můžeme dokonce sjet z dolů a tady máme variace, můžete si vytvořit víc variací, aby byly třeba, když máte víc videí na nějaký alert, tak tady vytvoříte právě novou variaci, pojmenujete ji a můžete mít po každý různý alert, když někdo dá follow. Třeba. Další záložka je TTS a textu speech. Tohle znamená to, že pokud někdo dá donate a napíše k tomu zprávu, tak vy tohle zaškrtnete a ta zpráva se přečte automaticky v tom alertu. Ale tady doporučuji změnit určitě na český jazyk a kde to je? Tady Čech a doporučuji Jakuba. Jakub má nejlepší hlas. Takže vždycky Čech a Jakub. Dále ještě máme text settings a tady si můžeme nastavit font. Takže například dáme, já dávám Roboto, Roboto je docela fajn font. Zaškrtneme, že chcem custom, barvu toho dáme třeba na červenou. Nebo ne, to necháme bílý. Když si dolů, tak tady máme barvu toho highlightu, toho jména toho uživatele, který dal follow, tak tady ho dáme třeba na takovouhle červenou. Tak. A teď, když to emulujem, bum, tak tata, vidíte, že máme, máme změněný. Fond, máme barvu a přečetlo to, že dal follow. Takže takhle to funguje. To stejný vlastně funguje pro saby, typy, raidy, elixíry. Vždycky to musíte nastavit pro každý zvlášť. Nejde to udělat všechno najednou. Takže když mi dáme typ, tak tohle jsou donaty a zase tady můžete přepsat, přeložit to. Tyhle ty věci v závorkách nechejte, protože to, to jsou automaticky generované věci, takže name bude jméno uživatele, currency, bude, nebo bude česká koruna a amount bude kolik přesně to je peněz. Ale opět musíte zapnout text to speech. U donatu, u Sabu, i když vytvoříte jinou variaci, u té variace taky musíte zase zapnout text to speech. Je to takový delší nastavování na ten začátek, je to takový, je toho dost, protože každou věc musíte nastavit zvlášť, pokud, pokud chcete všude jiný fond, musíte to všechno nastavit zvlášť, takže to jako nějakou chvíli trvá. Takže asi takhle funguje jednoduchý nastavení alertu. Pokud to budete mít nastavený, tak tady kliknete na tlačítko save a až se to uloží, tak kliknete na copy overlay URL a tenhle odkaz, který se vám skopíroval, vložíte do OBS. A takhle asi jednoduchý je nastavit alert. Není to zas tak složitý. Dokonce přes tyhle ty overlay nemusíte nastavovat jenom alerty, ale když vytvoříte nový overlay a necháte třeba rozlišení vašeho streamu, což je 1080p, tak vy si se můžete vložit jakýkoliv, jakoukoliv grafiku. Takže například přidáme obrázek nějaký, tady třeba takhle pozadí, tak a vy to můžete mít takhle přes ten celý overlay a potom tenhle ten celý odkaz vložíte do OBS a nemusíte mít ty ten váš overlay v počítači. Můžete ho mít jenom tady přes ten Stream Elements. Takže když budete streamovat třeba doma a pak pojedete na dovolenou a budete mít notebook, tak overlay furt budete mít u sebe, protože ho budete mít uložený na Stream Elements a nemusíte ho mít v počítači. Další výhoda je to, že to nežere tolik výkonu. Pokud máte hodně zdrojů v OBS, jako je hodně obrázků, hodně videí nebo nějaký velký soubory, velký videa, efekty a tak, tak to nebude žrát tolik výkonu, pokud to budete mít jenom přes jeden prohlížečový zdroj. Jo, takže taky, pokud chcete mít overlay a chcete mít nejvíc lightweight OBS, můžete tam mít jenom webkabenu, mikrofon a celý overlay mít nastavený přes Stream Elements. Bude vám to žrát nejméně výkonu, což doporučuji. Až budete mít nastavený i ten overlay, tak si skopírujete vlastně tipping link, ten donate, Vlezete na TROVO, kliknete tady na nějaký ten banner, co tady máte, dáte šipečku nebo tuštičku a sem vložíte odkaz, že ten obrázek bude odkazovat tady na ten odkaz a hotovo. Když na to člověk klikne, tak ho to přesměruje právě na tu Donate stránku. Takhle jednoduchý to je a takhle jednoduše to funguje. A to je asi všechno. Takhle jednoduše si spárujete Stream Element s TROVem. Jak jsem říkal, chatbota od Stream Element zatím nepoužívat, není tak dobrý zatím se vyplatí používat Botrix. Funguje mnohem líp a má větší provázání právě s I v tom Stream Elements Overlay můžete vložit chat strova, ale taky neukazuje různé barvy v chatu, neukazuje, kdo je moderátor, kdo je streamer, kdo má saba. Botrix tohle ukazuje, takže i ten chat se vyplatí využívat přes Botrixe. Než přes Stream Elements. Já osobně teď čistě Stream Elements využívám jenom na donaty, na nic jiného A na alerty samozřejmě. Jinak všechno běží přes Botrixe a tak dál. Já budu dneska na trovu streamovat, takže doufám, že dorazíte. Já budu hrát Gothic 3, což je velmi legendární starý RPGčko, který miluju. A jak jsem říkal, na trovu podporu nějaký streamery. Viktor měl včera narozeniny, tak se mu tam hodil nějaký supportík. Co si mám dát dneska? Tak já doufám, že se vám tenhle ten kratší návod líbil, doufám, že se vám to nějak vysvětlil, že budete spokojeni se Stream Elements oproti Streamlabs, protože já nedoporučuji používat Streamlabs. Všechno je placený, za všechno chtějí peníze a jsou shady. Stream Elements jsou boží, Týpečci, který fakt se vším i rádi pomůžou na jejich Discordu. Uvidíme se u dalšího videa. Pokud chcete začít streamovat na trovo, dole máte odkaz referál. Pokud se přes něj registrujete a budete streamovat, můžete dostat až 380 dolarů. Což je dost dobrý. Stačí být pouze aktivní a streamovat a máte jistý odměny. Takže se registrujte dole přes odkaz. Uvidíme se u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. A zatím čego.